Film Dungeons and Dragons začíná v Icewind Daleu. V jaké konkrétní lokaci? Co nám o ní můžeš říct? Až takhle, jo. Tak začíná to v Ravel's End samozřejmě, v tomhle obrovském panoptikon vězení, který Wizardi pro ten film přímo postavili, neexistovalo. Na tom se dá dobře mimochodem vidět to, jak dlouho to celý trvá, protože oni mezi tím stihli vydat to dobrodružství, ve kterém vydali, že jo, celý ten Ravel's End, což vyšlo někdy 2017, 18, něco takového. Jasně, ten film je zpomalený, že jo, covidem a podobnýma věcma, takže jim to trvalo dlouho, ale vzhledem k tomu, že oni za nima přišli, řekli, my bychom chtěli takovouhle lokaci, Wizardi zjistili, jo, takovouhle lokaci nemáme, tak vám ji vyrobíme, umístili ji tam, oni začali psát scénář, to dělali ten film, bla, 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 a mezi tím stihlo vyjít dobrodružství, který jsme všichni odehráli prostě. A až potom o mnoho let později vyšel ten film a všichni si mysleli, že to na základě toho, to je dost zajímavý. Rozhodně, ta lokace se objevila dokonce teďkon, si myslím, i v poslední knížce, která vycházela, že jo, v Golden Vaultu. Je to tak? Tam vyšla dokonce i se všema únikovýma východama, takže my tam téměř jako nějaký útěk vidíme. Jakým způsobem ten útěk se tam stane? Mají to vtipně zařízený, za prvý teda všechny ty postavy na té radě jsou, že opravdu z Icewind Daleu, když si pořídíš Rime of the Frostmaiden, tak je tam můžeš všechny najít. Teoreticky je tam ten celý panoptikon, nebo celý to vězení je tam popsaný se vším všady. Kromě teda Jarnathana, což je samozřejmě vtip na to, že oba dva pravděpodobně, když na poslední vteřinu nemáš jméno, tak Jarnathan je přesně to jméno, který myslíš. Jméno, šáneš do náhodného seznamu. Tak. No a jejich plán je přímo Jarnathan a jeho schopnost lítat. Jasně. A ignorování carrying kapacity nebo něčeho podobného. Asi tam se o to pokouší, že jo, jak padá dolů. V té radě jich víc, ne? V Icewind Daleu, je to tak? Nebo se tam nachází taky takhle ty 3-4 postavy? Já myslím, že tam jsou stejně střídaví, protože tam z nich žije jenom někdo, ne? Taky mám takový dojem, že tam vlastně my jsme tam nešli. Já si pamatuju, že ona je tam dokonce i celá jedna místnost, kde oni můžou nějak přespávat, tadyhle ta rada, a můžou se tam právě přesně různě střídat. Nicméně je tam dokonce i vzducholoď, jestli se dobře pamatuju. A to, jak oni se ale dostanou úplně na začátku, nebo ne ty postavy, že jo, ale ten ork, který je na začátku, tak ten se tam dostane koňmo. A já jsem slyšel nějaký zvěsti, že v Icewindu nejsou koně, je to tak? Jo, no to bude daný asi pravděpodobně hlavně tím Rime of the Frostmaiden, že jo, kde je tam ta věčná zima, všechno to tam vymírá, nejsou tam nic divokého a tak dál. Já osobně s koněma v Icewind Daleu problém nemám, o to spíš, když vlastně nevíme, kdy se ten film odehrává. Třeba je to léto, takže je tam o něco teplejc, asi mi nutně nevaděj. Druhá věc že to může být čistě režisérský, jo? Že nechceš ukázat nějaký šílený zvíře hned jako první a divák se, no už jsem ztracený, už nevím, co se děje, ještě to ani nezačalo. Současně taky, co asi nevidíme v tom Ravel's Endu ve filmu, jsou antimagický pole a další krásné věci, které tam jsou ukázané, takže to je jediné, co vlastně se tam nenachází, ale jinak tam máme všechno. Současně taky během rady se nám odkryje backstorka, což je vlastně to, co se děje postavám většinou při hře, že na začátku nějak řeknou backstorku svojí postavy a tadyhle teda hlavní postava Edgin nám říká, že je harfeník. Můžeš nám o tom něco říct? No, harfeník. Tak harfeníci jsou semitajná organizace, ten film to popsal úplně skvěle, ukázali tak, jak by měli archetyp teda tohohle padlýho harfeníka, který má přístup k těm skladům, je úplně geniální. To je jako něco, co se možná dá i dobře ukrást z pohledu Dungeon Mastera. A jinak je to nějaká force of good v té přírodě, nebo v tom celém světě, že jo, jejich hlavní nepřátelé jsou ličové, jestli se nepletu, silný magický předměty a distribution of power, to je to hlavní, co oni řeší, jo, jakože vlastně jim je jedno, pokud to bude mít někdo hodnej nebo zlej, ale pokud té moci je na jednom místě hodně, tak oni do toho zasáhnou. Jasně, i kdyby byl hodnej teda. I kdyby byl hodnej, protože prostě ta moc by neměla být soustředěná. A s tím jsou spojeny teda i tyhle ty skladiště, které teda nejsou tak slavný, jak jsem si myslel, nebo jakože nejsou tak slavný, na to jsem, abych je čekal v tom filmu, ale je tam jedno z nich, kdy oni vlastně tyhle ty super silný magické předměty pozbírají po tom světě a všechny je zamknou, aby k ním nikdo nemohl. To se jmenuje Korenská věž, to skutečně existuje ve Frgotnech. A současně to, jak on tam třeba podrazí nohu nějaký bytosti, je to Gith? Jo, je to tak. Vypadá to jako Githyanky, no, nějaký takový, který tam pobíhá. Jo, to už je spíš zase, že jo, režisérsky tam bude spousta, se musíme prdnout něco, tady musí být něco zajímavého vizuálně. Ale samotná celá ta backstorka je podle mě něco přesně, jak by to hráč odříkával, že jo. Jo, jakože ti tam někde sedí. Já jsem to ještě nedořekl a teď už někdo skáče do řeči. A promování čtvrtý zdi, že jo, to samozřejmě se tam nachází taky. A poslední věc, která se tam možná objeví, jsou ty tajanci. Můžou být tajanci teda někdo, proti komu oni bojují pravidelně? Určitě. Vzhledem k tomu, že za prvý se snaží sebrat co nejvíc moci,
To je bod číslo 1. Bod číslo 2, že Taj je země, která má ve Forgottenech druhou největší populaci nemrtvých. A za třetí teda ty magické předměty, které oni aktivně hledají ve všech zapomenutých říších. Zapomenutý říše jsou podle toho, že tam dřív byly ty civilizace. To znamená, mají ty super magické předměty, mají tu moc a mají ty nemrtví. To splňuje všechny 3 ty kritéria pro ty harfeníky, aby to pro ně byl opravdu jako úhlavní nepřítel.